4lety mě Hroman požádal, abych zaspíval sérii pohádek před 5 už, ježiš, před 5 lety, abych s ním zaspíval sérii pohádek na tenhle ten sample. Nakonec jsme z toho udělali to moje best of, takže jsou tam i Vitacity, i Merlin, i Benefit. A už jsme to rozšířili i dál, protože začínáme hrát, jak vidíte, na velkých pódiích a připadáme si tady ve dvou fakt blbě. To je spíš na ty malý pódia. Takže těšíme se na vás na rokových Vánocích na Barče. 15.12. tam budeme s Alešem a s alkoholem, no jasně, hotahereč. A máme pro vás překvapení, protože tenhle projekt, který jsme teď s Romanem udělali, už bude v plném obsazení. To znamená, že to bude s celou kapelou, žádnýma samplama. Takže na Vánoce se těšte, budeme hrát naplno. A ještě jedna informace, teďka další písnička je taky z Nevady. Kdo byste měli zájem, tak ve stánku Harleje bude pár kousků Nevady a transmise, to znamená desek Merlinu, k dispozici ke koupi. A já tady budu mít možnost to když tak podepsat. Takže kdo byste chtěl po 30 letech koupit Nevady reeditovanou, tak je tady. A je tady skladba, která se jmenuje Bílý kříže. Politika je svinstvo. Pro
naše pokory se v prach rozpadnou. Peklo sám, otvírej.